Tak, děti, protože jsem zjistila, že zapomínáte často na úplně základní postup při rýsování, tak jsem se rozhodla vám ho tady trošičku připomenout. Tak, když mám narýsovat úsečku, nemůžu začít tím, že si řeknu, má mít třeba 5 cm, udělat dvě čárky a spojit. Chce to nějakou základní pomocnou přímku, samozřejmě ořezanou tušku. Na přímce si vyznačím bod, řeknu si, že by měla mít třeba 5 cm, přikládám nulu k tomu bodu a podle pravítka vyznačím 5 cm. No. Tak. A přímku si pojmenovávat nemusím, ale úsečka by měla mít nějaký název, tak tuhle tu moji nazvu třeba AB. A připomínám, jak se zapisuje velikost úseček do těchto čárkových závorek a čteme. Velikost úsečky AB rovná se 5 cm. Tak, a vy máte v pracovním sešitě úkol narýsovat libovolný trojúhelník. Zase bychom se neměli snažit narýsovat trojúhelník a trefit ho na první dobrou nějakým způsobem v rozích, ve vrcholech by se vám rozjížděl. Takže zase, buď můžeme pomocí přímek, které se nám prostě někde protnou a vím zhruba, kterým směrem pojedu, takže nechám si tam ty přesahy. To je první možnost. A nazvu si ho třeba K, L, M. A druhá možnost je, že si nejprve nakreslím body, zakreslím body v rovině a vy víte, že pokud je bod v rovině, značí se křížkem. Tak tenhle bude třeba O, P, Q. Tak, samozřejmě bod je vyznačen středem toho křížku, ne písmenky. Takže pak vezmu pravítko a snažím se přesně trefit středy těch křížků. Jeden, druhý. Tady je ta tuška ořezaná strašně důležitá. Propojím a zase nechám přesahy. Když se budu snažit trefovat křížky, rozjede se mi to někde. Přiložím ke křížku k jednomu, k druhému. Tam přesně v tom středu se nachází ten bod. Křížek je jenom jeho grafická značka. Tak. A spojím druhý a třetí. Někdy se mi holt stane, že se mi může protnout i písmenko, a to zas tak nevadí. Tak. A měl by mi vzniknout celkem pravidelně a přesně trojúhelník OPQ. Tak doufám, že jste se úplně nenudili, že se máte hezky. Přeju vám hezké jarní dny.